Existuje svět tak nebezpečný a nepřístupný, že se ho ještě nikdy nikdo nepokusil prozkoumat. Nenalézá se ve vesmíru ani na Zemi, ale hluboko v jejím nitru. Myslíme si, že chodíme po pevné zemi. Pokud se ale odvážíme cestovat do hlubin naší planety, objevíme další svět. Plný bizarních tvorů, kteří žijí pouze v podzemí. Uvidíme, jak nám přímo před očima vzniká zlato. Uvnitř sopky pocítíme teplotu 1200 stupňů Celsia. V hloubce 240 kilometrů nalezneme diamanty. A mohutná tornáda rozžhavených kovů. Dokud ve středu Země v hloubce přes 6000 kilometrů neuzříme její tlukoucí srdce. Cesta do zemského jádra. Naše planeta nás může zničit. Mocné síly uvězněné pod povrchem by mohly kdykoliv explodovat a rozpoutat peklo. Pod našima nohama leží náš největší nepřítel. A zároveň i největší spojenec. Civilizaci budujeme pomocí materiálu z nitra Země. Její příběh je i příběhem naším. Tento uhelný důl v srdci Ameriky je naší vstupní branou. Metrů. 45 metrů. 70 metrů pod kukuřičnými poli ve státě Illinois. Světlo, život, vše známé a bezpečné jsme nechali za sebou. Před námi číhá temnota, nebezpečí a neznámo. Tohle není žádný obyčejný důl. Strop pokrývají skameněliny listů i celých rostlin. Kdysi to býval živý les. Nyní je to pevná skála pohřbená pod zemským povrchem. Abychom pochopili, co se tu odehrálo, musíme se vrátit zpět v čase. Před 300 miliony let se zde rozkládal hustý vlhký prales. Mohutné stromy se tyčily do výšky 30 metrů nad lesním podrostem. V důsledku zemětřesení poklesla úroveň země. A les se změnil v jezero. Bahno zalilo stromy podobně jako jantar hmyz. V průběhu milionů let bahno skamenilo. V
Váha kamene les stlačila jako květiny lisované v knize a vytlačila z nich vodu a vodík. Žár ze zemského jádra a z rozkládajícího se materiálu vegetaci uvařil. Nezbylo nic jiného než uhlík. Během stovek milionů let tlak a žár změnili tento les v obří skamenělinu, tvořenou výhradně uhlím. Skamenělý les leží 70 metrů pod povrchem. Pod ním spočívají tisíce kilometrů a biliony tun kompaktní skály. Abychom pronikli k jádru, budeme si muset proklestit cestu zemskou kůrou. Kilometry stlačených hornin, které svírají naši planetu. Zemská kůra měří v nejtenčím místě 5 a v nejširším 70 kilometrů a je převážně neprostupná. Pro některé její části to však neplatí. Bezmála 240 metrů pod pouští v Novém Mexiku se nachází přírodní tunel. Co tady dole je? Netopíři. Statisíce. A ještě něco dalšího. Přízrační albinističtí bezobratlí tvorové, kteří žijí v trvalé tmě. Bez světla, které by jim umožňovalo vidět nebo být viděni, nepotřebují oči. Bez slunečního svitu se nemusí maskovat. Tento druh zřejmě nežije nikde jinde na Zemi, jen v této jeskyni. Jsme jako vetřelci v neznámém světě. Ještě bychom se mohli vrátit. Ale za dalším rohem se rozkládá dutina. Je tak rozlehlá, že by tu mohla zakotvit letadlová loď a ještě by tu zbylo místo. Nacházíme se v Carlsbadských jeskyních v Novém Mexiku. Dutina je téměř 25 podlaží vysoká a přes 500 metrů široká.
Mohli bychom se nacházet milion kilometrů od Země, nebýt této skameněliny vtisknuté do skalní stěny. Je to Měkýš. To znamená, že tyto jeskyně ležící 240 metrů pod horami a stovky kilometrů od jakéhokoliv moře byly kdysi oceánem. Před 280 miliony let na zcela stejném místě jako Karlsbadské jeskyně. S kamenělinou byla loděnka žijící v teplém tropickém oceánu. Loděnka a bezpočet jí podobných živočichů uhynuli. Během milionů let se schránka naplnila bahnem a protože byla bohatá na minerální kalcit, změnila se v kámen. Přesněji ve vápenec. Z loděnky se stala skamenělina. Jedna z milionů. Fosílie společně vytvořily vápencovou vrstvu silnou přes 600 metrů a dlouhou stovky kilometrů. Oceán nad ní ustoupil a vypařil se. Loděnka zůstala ve vápenci uvězněná. Z povrchu sem po kapkách stékala dešťová voda. Smísila se se slanou podzemní vodou nasycenou plynným syrovodíkem. Tak vznikla kyselina, která začala narušovat vápenec. V průběhu milionů let vymlela voda chodby a vytvořila síť tunelů a rozlehlých dutin. V jeskyni se voda vypařila a zanechala po sobě drobné krystaly kalcitu. Kalcit se kapku po kapce hromadil. Postupně přerostl ve stalaktity vybíhající ze stropu a stalagmity vystupující ze země. Nyní víme, že tohle všechno je tvořeno kdysi dávno uhynulými mořskými živočichy, jejich tělesné schránky po stlačení, rozpuštění a přeměně vytvořily obří sloupy, které vznikají spojením stalaktitů rostoucích ze stropu a stalagmitů vybíhajících ze země, a také křehké stalaktity zvané brčka. Pouhé 2,5 cm těchto dutých kalcitových trubiček mohou růst 100 i více let.
Uchváceni nádherou jeskyní bychom tu mohli zůstat na věky. Musíme se ale odtrhnout a pokračovat v putování k jádru. Nacházíme se v zemské kůře v hloubce 300 metrů. Pod jižní Kalifornií. Hornina zde byla rozdrcena na kusy. Všude kolem nás se povaluje suť. Když ji odhrneme, odhalíme její původ. Nacházíme se v prostoru, kde se setkávají dvě mohutné litosférické desky, tvořící zemskou kůru. Desky k sobě přiléhají v délce stovek kilometrů. Jedná se o tektonický zlom San Andreas. Působí poklidně. Příliš poklidně. Ale zrychleme čas a vše vypadá hned jinak. V důsledku tepla unikajícího z nitra planety se desky tvořící zemskou kůru neustále, pomalu pohybují. Na levé straně je severoamerická deska, která se pohybuje na jihovýchod rychlostí asi 2,5 cm za rok. Po pravici vidíme pacifickou desku, která se stejnou rychlostí posunuje na severozápad. Pohyb však neprobíhá hladce. Jak se desky sunou podél zlomu, narážejí do sebe. Zpomalme čas a spatříme rozeklané skály zaklesnuté do sebe. Když se desky nemohou posunout, hornina se v průběhu staletí rozpadá. Pnutí se zvyšuje. Něco musí povolit. Zemětřesení. Vlny energie se šíří směrem ven a ženou nás stovkami metrů pevné skály rychlostí až 12 800 km za hodinu. Dokud se neocitneme opět na povrchu. Takhle vypadá jižní Kalifornie, devastovaná zemětřesením ve zpomaleném čase. Zemětřesení je připomínkou bouřlivých sil ukrytých pod povrchem. Noříme se zpět do zemské kůry. Hloubka 60 metrů.
80 metrů, 275 metrů. Zde jsme nejblíže návštěvě jiné planety, necelého půl kilometru pod povrchem té naší. Jeskyně plná obřích krystalů 300 metrů pod pouští Chihuahua v Mexiku. Některé krystaly jsou dlouhé jako autobus. Jsou podajné jako nehet a ostřejší než břitva. Jeskyně je překrásná, ale smrtící. Při teplotě 50 stupňů Celsia a 100% vlhkosti se pot nemůže vypařovat a tělo se tak nedokáže zbavovat tepla. V plicích se hromadí vlhký vzduch. Buňky se přehřívají. Po 20 minutách se i v chladivém obleku a s dýchacím přístrojem začnete topit. Před 20 miliony let vyplňovala jeskyni voda. A byla horká. Její teplota dosahovala nejméně 500 stupňů Celsia. Zahřívala ji žhavá horninová hmota, vystupující z nitra země. V průběhu času se hornina ochladila a teplota vody klesala. Dokud před 250 tisíci let nedosáhla 58 stupňů Celsia. Při této kritické teplotě dochází k chemické reakci. Částice sádrovce rozpuštěné ve vodě se zhlukly a vytvořily krystalový les. Na povrchu se tehdy naši předkové chystali opustit Afriku. Doby ledové přicházely a odcházely, civilizace vznikaly a zanikaly a krystaly celou dobu nerušeně rostly. O čtvrt milionu let později hledači stříbra jeskyni vysušili a vnikli do ní, aby objevili jeden z nejúchvatnějších divů světa. Hloubka 365 metrů. 460 metrů. Uvnitř zemské kůry. Jedna vrstva hornin za druhou. A každá ukrývá svůj příběh. Mramor. Vznikl z prehistorických mořských živočichů vlivem prudkého zahřátí, stlačení a opětovného zahřátí. Tyto vrstvy jsou stránkami v příběhu naší planety vytvořenými z prachu, bahna, vegetace a živočichů, ukládaných v průběhu milionů let. Pískovec. Stlačené pozůstatky dávno zapomenuté pouště. Jak vítr a voda přemístěvali materiál po planetě, na původních vrstvách vznikaly nové. Jednotlivé vrstvy pokrývaly ty předchozí a stlačovaly materiál pod sebou, dokud nevznikla hornina.
Čedič. Kdysi mocná sopka, rozervaná větrem a deštěm. Tato vrstva se však ostatním nepodobá. Je užší a jakoby neměla konce. Obsahuje prvek zvaný iridium. Na Zemi je iridium vzácné, za to vesmír jím přímo překypuje. Téměř 600 metrů pod povrchem uvnitř zemské kůry se nachází vrstva vesmírné horniny. 550 metrů pod Denverem v Kolorédu jsme objevili vrstvu mimozemské horniny. Kdysi se tato hornina nacházela na povrchu, to znamená, že místo Denveru pokrýval vesmírný prach. Zní to jako science fiction. Skutečnost je však ještě podivnější. Planetka. Větší než celé město. Před 65 miliony let se řítila přímo k Zemi, k planetě, které vládli dinosauři, kde bezvýhradně panoval Tyrannosaurus Rex. Byl těžký jako slon. Jeho metr dlouhé čelisti disponovaly mohutným stiskem drtícím kosti a neohrožovali ho žádní predátoři. Nic nemohlo tohoto krále plazů sesadit z trůn. Avšak 2400 kilometrů jižně se schylovalo k tragédii. Planetka dopadla u pobřeží mexického poloostrova Yucatán. Uvolněná energie se rovnala výbuchu 100 milionů atomových bomb. V okamžiku dopadu vylétla teplota na 20 000 stupňů Celsia. Žár byl tak velký, že se v jeho důsledku odpařila zemská kůra, vše živé v okruhu 500 kilometrů i planetka sama. Tlaková vlna vše změnila v mohutný mrak prachu. Mrak se nemohl oprostit od zemské přitažlivosti. Zahalil celou planetu. Lokální neštěstí přerostlo v globální katastrofu. V Severní Americe se den změnil na celé měsíce v noc. Bez slunečního svitu uhynuly rostliny. Bíložravci hladověli. Masožravci umírali. Vláda dinosaurů, nepochybně největších a nejúspěšnějších druhů, které kdy obývaly naši planetu, skončila. Tato tenká vrstva horniny v hloubce 550 metrů je pravěkým zabijákem. Před 65 miliony let usmrtila dinosaury a vyhladila 75% veškerého života na Zemi. Tohle je víc než jen cesta k jádru. Je to putování historií Země.
Pás Rudé horniny prosycené rzí. Jak se miliony tun rzy dostaly do hloubky 600 metrů pod povrchem Michiganu? Před 3,5 miliardami let se zde rozprostíralo mělké moře. Domov jedné z prvních forem života na Zemi. Kolonií živých bakterií zvaných stromatolity. Tyto bakterie jako mávnutím kouzelného proutku přeměňovaly sluneční světlo v potravu a v rámci tohoto procesu uvolňovaly plyn. Kyslík. Kyslík změnil život na Zemi. Díky němu se atmosféra stala dýchatelnou. A železo, rozpuštěné v oceánech, se působením kyslíku proměnilo v rez. Ta klesla na oceánské dno a vytvořila vrstvy hornin bohatých na železo. Dnes tyto horniny těžíme, extrahujeme železo a používáme ho ke stavbě automobilů, letadel, mostů a mrakodrapů. Tato horninová vrstva udržuje naši civilizaci na nohou. Hloubce necelých 2 kilometrů narážíme na funkční důlní šachtu. Ocitáme se v hloubce 3,9 kilometrů pod jižní Afrikou, v nejhlubším dole na světě. Žádný člověk se nikdy neodvážil hlouběji než sem. Dospěli jsme k hranici lidského bádání. Intenzivní žár znemožňuje dostat se dál. Teplota na povrchu skály dosahuje nejméně 60 stupňů. To je dost na to, aby vám spálila kůži na prstech. Váha bezmála 4 kilometry silné skalnaté vrstvy nad námi nepřetržitě hrozí zhroucením. Vstoupit toto riziko se však vyplácí. Hornina se nezdá být ničím pozoruhodná. Skrývá však něco výjimečného. Horká voda, uvězněná od doby vzniku planety v jejím nitru, způsobila před 2,8 miliardy let popraskání horniny. Voda uvolnila mikroskopické částice minerálů, které vytvořily žílu křemene a v něm zlato. Tak to vypadá alchymie světa přírody. Zlato má mý lidstvo už tisíce let. Ztrácí lesk, barvu, ani se nerozpadá. Je mimořádně podajné. Jedinou unci zlata lze vytepat do plátu o ploše 90 metrů čtverečních.
A navíc je překrásné. Každý gram zlata, dokonce i zlato ve vašem snubním prstenu, vzniklo před miliardami let daleko od Země v explodující hvězdě. Zrodilo se v supernově při výbuchu tak mohutném, že sloučil atomy ve zlato. Mikroskopické částice zlata se rozletěly do vesmíru, smísily se sesutí a prachem a vytvořily naši planetu. Tento zlatý prach dnes dobýváme v hloubce necelých 4 kilometrů. V tomto dolu je většina zlata rozptýlená v horninách. Jedna tuna kamení vydá méně zlata, než kolik by vytvořilo krychličku o rozměrech kostky cukru. V klinách se však skrývá i něco jiného. Miniaturní záhadné organismy. Bakterie. Jedná se o nejhlouběji se vyskytující suchozemskou formu života. Bez slunce, kyslíku a živin spásají tito mikroby horninu. A mají společnost. Těmito tvory jsou háďata druhu Halicephalobus mephisto. Hlouběji než oni nežijí žádní jiní živočichové. Objeveni byli teprve nedávno. Toto utajené království života je větší a komplexnější, než jsme si kdy představovali. V zemské kůře žije možná polovina všech živých tvorů. Nacházíme se 3900 metrů pod povrchem. Kůra je Aladinovou jeskyní plnou pokladů a překvapení. V průběhu statisíců let vytvořili mikroskopické částice minerálů z hluky. A pak se stalo něco pozoruhodného. V nahodilém, bouřlivém procesu zavládl řád. Jeden atom křemíku se navázal na 4 atomy kyslíku, a tento proces se opakoval znovu a znovu, dokud nevznikla komplexní soustava šestibokých hranolů. Výsledkem je křemen. Jeden z nejhojněji se vyskytujících minerálů na Zemi. Písek na pláži, sklo v našich oknech a dokonce i obvody v našich mobilních telefonech jsou vyrobené z křemene. Železné nečistoty zbarvily křemen do fialova. Tak vznikl ametyst. Safíry. Rubíny,
smaragdy. Aby se drahokamy dostali blíž k povrchu, vyžádalo si to miliony let působení větru, deště a pohybů tektonických desek. Na každý nalezený kus připadají tuny drahých kamenů pohřbených v hlubinách, které nikdy nespatříme. Nacházíme se skoro 4 kilometry pod povrchem. Lidstvo zkoumá vzdálený vesmír. Noří se do nejhlubšího oceánu, ale žádný člověk se dosud neodvážil za tuto hranici. Je na čase vkročit do neznáma. Jsme hlouběji, než se kdy jakýkoliv člověk dostal. 4 kilometry pod povrchem v zemské kůře pod dnem Mexického zálivu. Obklopuje nás vrstva široká stovky kilometrů a silná přes půl druhého kilometru. Je to sůl. Biliony tun soli. Používáme ji k posypu silnic, ochucování jídla. Bez soli bychom zemřeli. Jak se ale biliony tun soli dostaly sem, pod oceán? Před 160 miliony let se mezi Texasem a Jukatánem táhla rozlehlá vyprahlá pánev. Stejně jako údolí smrti ležela pod úrovní moře a spaloval ji žár. Na dně pánve vyvěraly slané prameny. V prudkém žáru se voda rychle vypařovala a zanechala po sobě tenkou vrstvičku soli. V průběhu 2 milionů let tato vrstva sílila. Až dosáhla dnešní tloušťky půl druhého kilometru a ocitla se 4 kilometry pode dnem Mexického zálivu. Pod solnou vrstvou v hloubce 5,5 kilometru spočívá vrstva porézního pískovce nasáklého hustou černou tekutinou. Narazili jsme na ropu. Tohle je největší dar, jaký nám podzemní svět věnoval. Vzácnější než uhlí, drahé kameny a dokonce i zlato. Ropa dominuje našim životům více než jakákoliv jiná geologická látka. Pokaždé, když nastartujeme motor, můžeme děkovat sledu událostí, které se odehrály před 155 miliony let. Pět milionů let po sformování solné pánve se zde nacházelo pradávné moře. Skýtalo domov bilionům mikroskopických rostlin a bakterií, planktonu. Plankton tvořili nejmenší mořští živočichové, kterými se živil ten největší. Více než 25 metrů dlouhý kolos zvaný Leedsichthys byl největší rybou, která kdy žila. To, co plankton postrádal do velikosti, vynahradil svým množstvím.
velká moře ohřívaná slunečními paprsky a přikypující živinami nabízela planktonu ideální podmínky k tomu, aby vzkvétal. Odumřelý plankton vytvořil na oceánském dně silnou vrstvu organického kalu. Bahno, naplaveniny a písek se postupně hromadily na odumřelém planktonu, stlačovali ho a zahřívali, až vznikla organická hornina zvaná černá břidlice. Během milionů let se břidlice zahřívala, až odumřelý plankton zkapalněl. Vzniklou kapalinu tvořili především vodík a uhlík. Tyto uhlovodíky obsahují více energie než prakticky všechny známé látky. Tohle je surová ropa, fosilní palivo. Porézní pískovec absorboval ropu jako houba. A vrstva soli nad ním ji v pískovci zapečetila. Zůstala v něm uvězněná. Pak ale někdo našel způsob, jak se k ropě uložené 3,5 kilometru pode dnem Mexického zálivu dostat. Veškerá světová ropa, od tohoto ložiska po ropná pole na Sibiři a na Středním východě, vznikla touto cestou. Ropa je nevšedním výsledkem pozoruhodné cesty, která vede od prehistorického planktonu k benzínu v nádržích našich aut. Máme za sebou 5,5 z 6400 kilometrů dlouhé pouti k zemskému jádru. Během putování zemskou kůrou zjišťujeme, že její příběh je i příběhem naším. Ropa, uhlí, železo, sůl, zlato. Její příběhy odhalují, za co všechno vděčí civilizace na povrchu podzemnímu světu. Nacházíme se hluboko pode dnem Tichého oceánu. Vnitru litosférické desky, která se táhne od západního pobřeží Ameriky k Austrálii a Asii. Tvoří ji stejnorodá hornina s vysokou hustotou. Avšak dlí tu vetřelec. Pod Tichým oceánem, 6400 metrů hluboko v zemské kůře, víří žhavá horninová hmota. Žár z hlubin země pohání magma vzhůru. Žene ho kůrou k povrchu, kde se poté vylévá do oceánu. Jak horninová hmota chladne, vytváří ohromná podmořská pohoří. Tohle je nejmladší povrch planety. Takto se rodí nová kůra. Starší ustupuje nové. Země se ale nezvětšuje. Co se tedy děje se starou kůrou?
Existuje jediný způsob, jak to zjistit, následovat ji. Rychlostí zhruba 10 cm za rok se posunuje směrem na západ. Při tomto tempu by sledování pohybu kůry napříč Tichým oceánem trvalo 170 milionů let. Proto se posuneme v čase kupředu. Spolu s pacifickou deskou se pohybujeme směrem od Ameriky k Asii. Kůra se svažuje do jakési průrvy. Musí se jednat o legendární Mariánský příkop, nejhlubší místo na zemském povrchu. Nalézáme se na okraji příkopu 5 kilometrů pod hladinou oceánu. V hlubinách mimo dosah slunečních paprsků. Jas. Podobně jako světluška generuje vlastní světlo, které rozsvěcuje a zhasíná, aby přilákal kořist. Jsme 6,5 kilometru hluboko a klesáme dále do propasti. Osm kilometrů. Konečně jsme sestoupili na dno oceánu. Jedna část příkopu však klesá ještě hlouběji. Jsme 11 kilometrů pod hladinou moře. Tohle je nejhlubší místo na povrchu planety. Prohlubeň Challenger. Je hlubší, než je Everest vysoký. Tlak je zde 1000x větší než na hladině. Vymačkal by z nás poslední centimetr vzduchu a naše tělo stlačil způsobem podobným tomu, jakým se šrotují auta. V oblasti příkopu se pacifická deska setkává s další deskou tvořící zemskou kůru, s filipínskou. Pacifická deska je nasycená vodou. Horninu, která ji tvoří, stlačila v průběhu milionů let váha oceánu. Je tak hustá, že při zrychlení můžeme vidět, jak se sune pod lehčí filipínskou desku. Sem míří stará kůra. Zde, 11 kilometrů pod Tichým oceánem, země pohlcuje starou kůru. Naše planeta doslova pojídá sama sebe. Vracíme se zpět do kůry. Zprůhledníme okolní skálu a uvidíme, že všude kolem nás stoupá vzhůru k povrchu žhavá horninová hmota.
Roztavená hornina má menší hustotu než v pevném skupenství a tak stoupá stejně jako teplý vzduch. A vystupuje stále výš. Větší podobnost s peklem na zemi nenajdeme. Nacházíme se v rozlehlé dutině, kterou vyplňují miliardy litrů roztavené horninové hmoty. Je tu obrovský tlak. Tlak vytlačuje z magmatu plyny a vodu a žene ho vysokou rychlostí vzhůru, dokud neprorazí zemskou kůru a nevybuchne v podobě sopky. Hrůzostrašný a zároveň nádherný monument nezměrné síly skryté vnitru země. Síly, která dokáže roztavit pevnou horninu a zahřát ji na více než 1000 stupňů Celsia, do výšky několika set metrů vyvrhnout mohutné kusy lávy velké jako autobusy a po sopečném svahu hnát rychlostí 240 km za hodinu mrak popela a suti o teplotě 800 stupňů Celsia. Kdybychom mu skřížili cestu, popel by nám pronikl do plic, popálil je a udusil by nás. Štěrk a žhavé jedovaté plyny by nám sedřely kůži. Svět pod povrchem dokáže do atmosféry vychrlit miliony tun plynu a na prach rozdrcených hornin vytvořit kyselé deště a zakrýt slunce na měsíce, nebo i roky. A to hovoříme jen o jedné sopce. Činných sopek se na zemi nalézá přes 600. Tři čtvrtiny z nich se tyčí v ohnivém kruhu v Tichém oceánu. Tyto sopky lemují linii v místě, kde se pacifická deska podsouvá pod desku pevninskou. Odtud vidíme, jak je vše propojené. Litosférické desky, zlom San Andreas, oceánský hřbet, zemětřesení, sopky. To vše je součástí cyklu skázy a obnovy, který stojí za dynamikou naší planety. Jedno uskupení sopek sem však nezapadá. Tisíce kilometrů od ohnivého kruhu uprostřed Tichého oceánu leží sopečné Havajské ostrovy. Havajské ostrovy se nacházejí uprostřed oceánské desky, daleko od veškerých zlomů zemské kůry. Tyto ostrovy by neměly existovat. Tohle je ostrov Havaj, domov nejaktivnější havajské sopky Kilauea. Ze sopky se řadou trhlin denně vyřine až 500 tisíc metrů krychlových lávy. To by stačilo na vytvoření nového povrchu 30 kilometrů dlouhé dálnice. Jak láva chladne, vytváří pevninu.
Možná právě takto vznikly kontinenty. Třeba žhavá horninová hmota pronikla oceánskou kůrou na povrch a po svém vyvržení vytvořila hory, ostrovy a kontinenty. Kde se ale všechna tato láva bere? Tři kilometry pod Havají zeje obrovská dutina, která je dostatečně velká, aby zásobovala všechny havajské sopky. Jsme obklopení magmatem, které klesá do nižších částí zemské kůry. Sahá až k tajemné vrstvě horniny, která odděluje kůru od jádra. Nazývá se zemský plášť. Je 2900 kilometrů silný a tvoří 84% objemu naší planety. Zemský plášť dosud nikdo nenavštívil ani neviděl. Až do této chvíle. V 16 kilometrů pod Havají jsme si přes zemskou kůru proklestili cestu do zemského pláště. Tohle jsme ale nečekali. Není tekutý ani žhavý. Hornina je pevná, ale pohyblivá. Jako piškot. A ačkoliv se zde teplota pohybuje okolo 1000 stupňů Celsia, hornině brání v roztavení obrovský tlak, který je 25 tisíckrát větší než na povrchu. Nenacházejí se tu žádné vrstvy, ani orientační body. Chceme-li najít cestu k jádru, musíme se podívat skrz horninu. Při pohledu zdola se kůra stává světem obráceným vzhůru nohama, včetně vrcholů, údolí a plání. Vnitru naší planety se ukrývá paralelní svět. Celá krajina, která je zrcadlovým odrazem světa na povrchu, jen převráceným a poněkud zdeformovaným. Zatímco se pod Asií přemísťujeme na západ, kůra se zarývá hlouběji do pláště. 20 kilometrů, 30 kilometrů. Nad hlavou se nám vypíná k obloze Himalaj. Přímo pod ním kůra zasahuje hluboko do pláště. Everest měří 8848 metrů. Tato obrácená hora musí sahat nejméně do šestinásobné hloubky, tedy téměř 70 kilometrů pod vrchol Everestu. U hor stejně jako u ledovců platí, že jejich převážná část, ta, která se zakusuje do zemského pláště, zůstává skrytá našim zrakům. Tohle je naše poslední připomínka domova. Nastal nejvyšší čas opustit kůru a vydat se do pláště. Mohutné, netknuté a neobyvatelné části naší planety.
hloubce 70 kilometrů je zemský plášť tajemně klidný. Horniny jsou ale v pohybu. Ročně se přemístí o 12 cm. Pohybují se, protože jsou zahřívány. Jádro horniny zahřívá a vytváří konvekční proudění podobné tomu, které vzniká v hrnci s vařící vodou. Proudění tlačí horniny v plášti dál od jádra zpět k zemské kůře. Pak proudění žene horniny v plášti podél kůry. A jak se plášťové horniny pohybují, táhnou sebou i zemskou kůru. Od zahájení našeho putování si pokládáme otázky, jak se tektonické desky pohybují, co aktivuje zemětřesení a sopečnou činnost, jaký proces stojí za vznikem a přemísťováním celých kontinentů. Tady nacházíme odpověď. Vše způsobuje mohutné konvekční proudění. Dál od jádra se nachází chladnější horniny. Chladnější a hustší horniny sestupují zpět dolů. Jakmile horniny klesnou, jádro je znovu zahřeje a tak opět vystoupají k povrchu, kde vychladnou. Tento konvekční cyklus dává tvář naší planetě. Díky proudění zůstává geologicky aktivní. Tohle je motorem Země. Palivo však pochází z ještě větších hloubek. Hloubce 240 kilometrů objevujeme příjemné překvapení. Průzračné tvrdé krystaly. Všechny diamanty, které zdobí jakýkoliv prsten či korunu, se zrodily tady dole. Zdejší horniny jsou bohaté na uhlík, stejný prvek, který je přítomen v uhlí a tuhách našich tužek. Avšak při teplotě 1600 stupňů a tlaku 50 000 kg na centimetr čtvereční, který je 50 000krát větší než na povrchu, tvoří atomy uhlíku mnohem těsnější uspořádání než u uhlí či grafitu. Vznik těchto nejtvrdších a nejcennějších drahých kamenů může trvat až 3 miliardy let. Přírodní diamanty vznikají pouze v této hloubce při této teplotě a tlaku. Lidé tu nemohou přežít. A ani žádné vrtné zařízení se nedostane takhle hluboko. Jak tedy diamanty těžíme? Před 30 miliony let se plyn, uvězněný v plášti, začal rozpínat, jako když zatřesete lahví šampaňského. Diamanty a horniny obsažené v plášti byly vyvrženy do kůry.
Každý diamant, který s láskou schraňujeme, vznikl za extrémního žáru a tlaku a byl vymrštěn na povrch během řady dávných erupcí, naposledy před 30 miliony let. Miliony dalších zůstávají pohřbené mimo náš dosah. ...320 kilometrů. 500 kilometrů pod povrchem. Kilometry žhavé zelené horniny. Jestliže ale horniny v zemském plášti zprůsvitníme, zjistíme, že se tady dole nalézá i něco jiného. Kamenné desky, které musí být stovky kilometrů široké. Infračervené záření odhaluje, že deska je mnohem chladnější než okolní horniny. Deska má nižší teplotu, protože hornina, která ji tvoří, je nasycená vodou. Mořskou vodou. Když už to vypadá, že fakta nemohou být podivnější, hluboko v zemském plášti objevujeme mořskou vodu. V tomto bizarním světě platí, že čím hlouběji se do něj noříme, tím zvláštnější úkazy objevujeme. Jsme 500 kilometrů pod povrchem Země. Mohutná kamenná deska je nasycená mořskou vodou. Existuje pouze jedno možné vysvětlení. Jedná se o jednu z desek, které tvoří zemskou kůru. Když se jedna deska zasune pod druhou, odnese v sobě k zemskému jádru mořskou vodu. Tohle je část prastaré zemské kůry. Podobných desek se tu nalézá víc. Jsou to vetřelci z jiné geologické éry. Kůra, na které žijeme, možná jednou, až uplynou miliony let, skončí také tady. Náš svět na povrchu, který nám připadá tak stabilní a trvalý, takový ve skutečnosti není. Jsme v hloubce 660 kilometrů. Desky se kupí na sebe. Je to lavina epických rozměrů vnitru Země. V průběhu desítek milionů let klesly do tajemných hloubek zemského pláště biliony tun hornin. Chladnější materiál sestupuje a tlačí vzhůru horninovou hmotu zahřátou jádrem. Jestliže celý proces zrychlíme, uvidíme, že hmota stoupá nahoru jako horký vosk v lávové lampě. Klestí sice stupevnými horninami zemského pláště a čím více stoupá, tím je podajnější a tekutější. Rozžhavená horninová hmota nakonec vytváří mohutný, nejméně 1000 kilometrů široký a 600 kilometrů vysoký sloupec. Sloupec je natolik rozměrný a horký, že prostupuje kůrou a vytváří sopku daleko od okrajů tektonických desek. Tak, v
vznikla Havaj. Sopečné souostroví leží na vrcholu obrovského sloupu roztavené horninové hmoty, který sahá až do zemského pláště stovky kilometrů hluboko. My ale musíme putovat dolů, nikoli nahoru. K jádru, nikoli do kůry. Nemáme jinou možnost, než se ponořit ještě hlouběji do horninové hmoty o teplotě téměř 1500 stupňů. Dvěstě kilometrů. 600 kilometrů. 1000 kilometrů. 1500 kilometrů pod zemským povrchem. Nyní už jsme za polovinou cesty do jádra. Pronikli jsme zemskou kůrou a sestoupili do nejhlubších hlubin zemského pláště. Horniny jsou měkčí, podajnější. Teplota stoupá. 2000 kilometrů pod povrchem. 2300 kilometrů. Blížíme se. Jsme stále blíž k srdci naší planety. 3000 kilometrů pod povrchem. Tady je. Síla, která trhá kontinenty a obdařuje silou sopky a zemětřesení. Ústřední bod, kolem kterého naše Země rotuje. Střed labyrintu. Nadešel čas vstoupit do jádra. Jsme tady. Tohle je zemské jádro. Tvoří ho roztavené železo a nikl, které jsou tak žhavé, že září zlatým jasem. Jádro je větší než měsíc. Díky němu existuje vše, co se nachází na Zemi. Žár, který způsobuje zemětřesení a výbuchy sopek a který udržuje kontinenty v pohybu a naši planetu aktivní, pochází odtud. Jakoby zde sněžilo, směrem vzhůru. Díky poklesu tlaku mezi jádrem a pláštěm prší do žhavého kovového jádra nečistoty, jako bubliny unikající z otevřené láhve minerálky. Na spodní straně pláště se jako duny usazují chladnoucí, skrystalizované minerály. Dospěli jsme ale teprve k vnějšímu obalu. Jádro je daleko komplexnější, krásnější, a nebezpečnější, než jsme si kdy představovali. Impozantní tornáda tekutých kovů. Víří jich tu desítky. K
Každé z nich je tisíce kilometrů vysoké a desítky kilometrů široké. Proudy míří ve spirálách vzhůru k vnějšímu obalu jádra a noří se zpět do jeho středu rychlostí asi 10 km za rok. Na naše poměry je tato rychlost nízká. Z geologického hlediska však přímo nadzvuková. Když vše 50 tisíckrát zrychlíme, naskytne se nám mnohem děsivější podívaná. Teplota se tu pohybuje kolem 4000 stupňů. Tento žár vytvářejí sloupce roztavených kovů. Rotace země roztáčí sloupce do podoby obřích tornád. Rotující sloupy mění jádro v gigantický elektromagnet. Je tak kolosální, že silové pole, které vytváří, sahá až za hranice jádra, skrz zemský plášť a zemskou kůru až do vesmíru. Kolem naší planety tak vzniká magnetické pole, chránící Zemi před smrtonosným slunečním větrem. Bez těchto elektromagnetických tornád by povrch Země připomínal mrtvou poušť, kde by neexistovalo vůbec nic. Tohle je vpravdě dokonalá bouře. Náhodné spojení pohybu a tepla, které udržuje náš svět v bezpečí. Za každým zázrakem i katastrofou, kterých jsme svědky, stojí žár jádra. Žár vidíme, cítíme ho. Stále ale nevíme, proč je jádro tak horké. V čem tkví příčina? Odpověď leží v dávné minulosti. Dlouho předtím, než vznikla Země. Před 4,5 miliardou let obíhaly kolem mladého slunce kamenné úlomky. Jak se srážely, uvolňovaly energii v podobě tepla. Většina tohoto tepla unikla do vesmíru. Zlomek však zůstal v rostoucí kamenné kouli. Z koule se stala planeta. Jak se její gravitace zvyšovala, přitahovala do svého středu prvky s větší hustotou. Tyto prvky vytvářely tření a tím i teplo. Když se nestabilní radioaktivní prvky jako uran, draslík a thorium začaly štěpit, uvolňovaly ještě více tepla. O 4,5 miliardy let později je jádro pod vrstvami hornin v sevření zemské kůry stále žhavé.
Tento žár jádra je pro nás největším darem. Vše, co činí náš svět tak překrásným a proměnlivým, vděčí za svoji existenci tomuto prastarému zdroji energie. Naše pouť však nekončí. Nastala chvíle vstoupit do vnitřní svatyně naší planety, do tunelu z pevného železa vedoucího k vnitřnímu jádru. Tlak je tak obrovský, že by nás rozdrtil a vymačkal by z nás všechny prvky, dokud by nezůstal jen uhlík stlačený do podoby diamantu. Po 6400 kilometrů dlouhém sestupu jsme stanuli v samotném středu Země. Našemu putování dominovaly dvě síly, teplota a tlak. Tady obě tyto veličiny vrcholí, tohle je jejich epicentrum. Místo s vyšší teplotou na naší planetě nenajdete. Překonává dokonce i teplotu na povrchu Slunce. Tlak je tu 3,5 milionkrát větší než na povrchu, kde žijeme. Nevíme přesně, co tvoří vnitřní jádro, jak rychle roste, kdy vzniklo a jakou roli hraje. Jedná se o vědeckou černou díru v srdci naší planety. Zde končí věda a začínají spekulace. Avšak dosud nepoznané, nepřístupné jádro umožňuje svým působením existenci našeho světa. Magnetismus chrání naši planetu před smrtícím slunečním zářením a dává životu šanci vzkvétat. Proudění v zemském plášti způsobuje pohyb desek zemské kůry. Drahé kameny, jejich krása nás uchvacuje a jejich vlastnosti nám pomáhají zdokonalovat naše technologie. Zlato. Ropa. Uhlí. Nerostné bohatství, které utváří naši civilizaci a pohání ji kupředu. Sopky, kontinenty, naše proměnlivá živá planeta a život samotný. Vše, čeho si ceníme, vše, co činí naši planetu tak pozoruhodnou. Vše, co je kolem nás, vděčí za svoji existenci něčemu, co nemůžeme vidět. Jádru. Nespatřenému, ale už ne neznámému.